Jsme na vrcholu Černé hory, asi tak 1200 metrů plus něco. Tamhle je Černá bouda, kterou mineme na saních. A kdyby bylo dobře vidět, tak bychom viděli Sněžku, ale protože je mlha, tak nic neuvidíme. A jedeme spolu na jedných saních. V saňkách samochodkách. Já si dozadu. No, já si sednu tak před tebe. Já budu řídit. To je posádka. Já si to musím dát na ruku, tu tkaničku, kdybych to cestou ztratila. Se rozjíždíme. Tak zatím ani nemusíme řídit, jede to samo. Já jsem si debil nezavřela bundu. Šmíkáme, aby jsme nevrazili do sedulí. Dobrý. Tamhle proti je Sněžka, ale není vidět. No, teďka musím dát bacha, aby jsme cestou nesebrali lyžaře. Teď si lehneme, protože tady je malej stón. No, ale ona tam se jistě. Děkujem. Tady se dostavíme od krku. Ale nevadí, ježiš, tak to nevím, jestli tam je to jen. Dobrý. Vezla. Jak jsme zaparkovali. Ježíš, já se nezvednu. No.